jdeme vyžebrat posledně nějaké drobné, aby jsme stihli ten další vlak. Máme za sebou první hodinu stopování, vůbec to nefunguje, ty vole. Každou chvíli bude pršet, protože už jakoby trochu poprchává. Plus se nastala taková menší nehoda, nebo respektive Johnny. Jedete do Ostravy. A my jsme teraz. Jo? Fakt jako fakt, že? Tohle je úplný extrém a já přísahám, že se bojím. Za to ty vole. Ahoj, vítám vás u nového videa a máme tady druhý díl bez peněz. Akorát tentokrát nejedeme z Brna, ale jedeme z Prahy do Ostravy bez peněz. Dneska jsme si vzali posilu. Není Venis? A beru Gibna. Takže my jsme spolu, oni jsou spolu a kdo se dostane první z Prahy do Ostravy bez peněz. Po cestě máme plnit různý úkoly, který vám ještě řekneme. Ať vyhraje ten lepší, takže my. Takže my. Tak jo, hele, holky už jsme opustili. Náš cíl je teďka jasný. Budeme stopovat. Takže musíme si dojít pro fixu a pro krabici. Okay. Jo, vezmeme krabici asi po obchodu, pak vám ukážem, jak se tam dostaneme. Abych vás uvedla do situace. Já mám teda u sebe 50 korun. Janita si teda vede podstatně lépe. Ty máš kolik zlato? 150. Tam má teda 150 korun. A pokračujeme dále. Pořád jsme na Václaváku. Řekli jsme si, že tady uděláme ještě jedno kolečko a pak už půjdeme směrem na Hlavák a budeme žebrat po cestě na Hlavák. Dobrý den, pane, máte chviličku? Nebojte se, netočím vás, točím jenom sebe. My dneska hrajeme takovou debilní hru. Jo? Nás napadlo, že si zahrajeme, kdo se dřív dostane z Prahy do Ostravy bez peněz. A nás právě jako napadlo, že s kamarádkou, že prostě budeme žebrat. Přinčí varianta nás nenapadla. Tak jsem se chtěla zeptat, mohla bych vás poprosit o nějakou korunku, prosím, prosím. No, tak nějak problém. Jste skvělé, děkuju pěkně. Můžu vás točit nebo nechcete? Můžete, jo. Jo, tak jo, tak prosím, ať víte, jak vypadá ten hodný pán, který mi právě pomáhá. Děkuju moc krát, jste top, děkuju. Dostě radou. Takže už tady máme dohromady 100 korun. A teď musíme počkat ještě na Johnny, která je někde vzadu, takže kašleme na to a pokračujeme dále. Nesmíme přestávat, nesmíme zapomínat, že je to soutěž a my musíme co? Vyhrát. Takže let's go. Ber, dokud můžeš. Teda stačí, no. Stačí. Máme karton, skočil jsem si domů jenom pro fixu. Jdeme teďka najít nějaký place, kde napíšeme sign Ostrava a potom potřebujeme spíjet nějak do Google mapy a najít silnici, která vede přímo do Ostravy. Jdeme tady k Hlaváku, protože nám volal Luky, jestli co dneska děláme, takže Luky se k nám přidá. Potřebujeme někoho, kdo nám napíše tu ceduli, tak jsme řekli Lukymu. Ano, se tím. Let's fucking go! Ostrava žije, boj! Já jdu všichni polou. Jedu až ze Španělska. Jsem za Prážou, protože mi zavolal, chce točit video. Tak jsem tady, vole. Potřebujeme se dostat teďka do Průhonic, kde je nejbližší benzínka a tam potom budeme stopovat. Každopádně jdeme se tady zkusit zeptat taxikáře, jestli nás veme i jenom prostě, jestli nás tam nějakým způsobem odveze. Dobrý den, můžu se zeptat? No, my tady točíme tady takový video, ve kterém vlastně se dostáváme jakoby z Prahy do Ostravy bez peněz. Potřebovali bychom teďka právě, jestli byste nás odvezl k Průhonicím a my akorát jakože nemáme akorát peníze. Průhonici potřebujete kam? Já, nějaká benzínka nebo cokoliv u dálnice. V Průhonicích je benzínka, hned za Prahou dá se říct 2 km, tak tam vás můžu vzít, mám tam cestu. Jo? Jo. Super. Hele, tak jo, tak děkujeme moc. Ale jedeme, takže první úspěšně zastavený auto máme za sebou. Čaute kluci, máte chviličku, prosím pěkně. Kluci, prosím vás, koukejte, my dneska hrajeme takovou kukou hru, jo, s promítím. My se potřebujeme dostat z Prahy do Ostravy bez peněz. Prosím, máte nějaký drobný, co byste mi mohli dát, aby jsem se dostala co nejdřív? Hrajeme to proti Prážovi a Gabenovi a já bych strašně ráda vyhrála. Dobře. Takhle vypadají ty dobrý duše, prosím pěkně, jo. Takže čauky, hele, potkala jsem Rusku. Děkuju. A vy kluci teda. Já mám kartu. Tak jo, ale děkuji se moc hodně, děkuju. Děkujem, mějte se. Yes. Takže jdeme spočítat, kolik máme zatím peněz. Tady mám dohromady 100, takhle máme 110, 115, 120 a jdeme tomu 120, 103. 130 korun. Takže ještě pořád něco málo potřebujeme. Hele, koukali jsme se už fakt na ty listky a víme 100%, že stojí 250. 259, jeden. Tak jo, tak nic, no. Oh, yeah. Děkuju.
Rič, bič, rič, bič. Nemusíš takový to. Takže máme prachy. Pracujete, holky, pak pracujete. Takže máme 200 korun ještě. Takže říkám, pro mě je to OK, já jsem zvyklá na to, že mě lidi odmítají jako i mrvere, v pohodě. Jenom jakoby nemám ještě ty koule na to oslovit úplně kohokoliv. Víš? Jo, to já s tím problém nemám. No to já zase jako jo, že bych se zeptala jako, že jo, u těch mladých lidí, já se právě bojím těch mladých lidí, já nevím proč. No každopádně, napište nám do komentářů, jaký typ lidi byste oslovovali nejvíc vy. Jestli by to spíš byli nějaký starší nebo mladší, a pokud máte nějakou úplně specifickou kategorii, tak nám dejte vědět a třeba se budeme příště inspirovat. Děkujeme. Takže Peťo, Maky, děkujeme moc. Děkujeme. Dejte nám život. Děkujeme holky, děkujeme strašně moc krát. Děkujeme. Ahoj. Ahoj. Hele, akorát jsme dorazili, jsme tady u těch průhonic, tamhle za náma je vzadu benzínka, tady je mekáč a tady je potom dálnice směr Brno a směr Ostrava. Luky nám napíše tabuli a potom jdeme stop benzíne stopovat. Jo, takhle. Asi nejdete do Ostravy. Tak to nejedu vůbec, já jenom do Benešova jedu. A nejde to směr Ostrava? Je to tam snad doufám. Tak to nevím, ale nevím, jak byste se nepostarali do Ostrava. No nic, tak jo. A nemůžeme s vámi do toho Benešova? Ty vole, co v Benešově? Já nevím, tak fakt pojedeme dál. Já bych fakt vás vzala i když do té Ostravy, jo. Ty vole, sakra. No nic, sakra. No tak nevadí. Děkujeme. Děkujeme, hezký den. No prostě jdeme hledat dál. Jdem pěšky. To neměl hezký oči, kamo, jakože napíš, tak jestli to vidíš. Ale píš. Let's fucking go. Jdeme napsat značku směr Ostrava. Já píšu ale jak dítě, kámo. Kámo, píš. A hlavně, ať se to tam vejde, vole. Lidi, napište do komentářů, Luky, ne počkej, Luky ne, to by mohl být i já. Luk tu má, neumí psát. Kámo, tak ty jsi nejhorší. Kámo, dobrý, tak to další píšu já, vole. Tohle je fakt šílený. Os. Ještě, že to má dvě strany. Jo, no. Luky, jsi chyběl na výtvarce? Přetahu. Přetahuješ? Ty vole. To očko taky vybarvíš úplně celý. Jo? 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 Celý očko vybarvíš. Hele, hoši, na kolik procent dneska, že se dostaneme do Ostravy? Tak 5,5%. 0,0,0,0, vole. Já dávám naše šance, že se dostaneme dneska do Ostravy. Takovej 77%. Kámo, to O je úplně obrovský, ty vole. Ne asi. Kámo, ale to O, kámo, jak jsi to udělal? Kámo, jak jsi to udělal úplně, že postupně ten nápis? Hele, náš plán je, že si stoupneme někde tamhle, protože máte tady dva výjezdy. Jeden výjezd je okolo z benzínky a druhý výjezd je tady z mekáče. Jdem stopovat, kámo. Snad nás nikdo nesejme, jako. Dobrý, tak tohle jsou peníze, co mám já. OK, to je všechno? Já víc nemám. Prosím? Yes, pane, to je to, o čem běží, protože dívejte se, my dneska natáčíme takovou zajímavou věc. My se musíme dostat z Prahy do Ostravy bez vlastních peněz. Nějaký ten drobásek? To jako, to byste museli být špinavý a no takhle zabý, jako vám člověk dá. Jo takhle, ale jako pěkný slečny můžeme žebrat. No to je jasný, že budu v záběru dokonce i. Jo, jestli vám to nevadí. Ne, má divadelní škola a na to mám práva, takže musíte jít podepsat dokument a potom by to šlo. OK. Ale já vám dám, co mám. Ježiš, nedávejte mi tolik. A teď, ale 20 spadla, tak to vám nedám. Tak jo, a možná si vemte ještě něco? Fakt? A dostanete se. Já snadám to pomůže. Děkuji moc krát, jste hodný. Já myslím, takové pěkné slečný. Víte, to je hned, ale... Fakt, to by si jelo špatně. 314 a tady... 614. Are you fucking... Takže jedeme do Ostravy. Tak fajn, tak super. Takže my jdeme zjistit teda, kolik stojí ty lístky, v kolik nám to jede a čím vlastně pojedeme. Jestli to bude vlak nebo autobus, co pojede dřív, ať jsme tam dřív. A napadlo nás, že bychom tady už mohli splnit první úkol, což bylo říct nějakému random člověku vtip. Takže my si vymyslíme nějaký vtip a řekneme nějaký. Ale vůbec žádný vtip neznám. Já taky ne, co vymyslíme, tak jo, let's go. Tak jak můžete vidět, tak už jsme v Praze na hlavním nádraží, tady jsme ve finále nemuseli ani tolik žebrat. A jdeme si teda zjistit, kolik budou stát ty. Yes. Jdeme zjistit, kolik budou stát ty lístky. 13, 12, kolik je? Tyjo, to bychom mohli stihnout.
Právě jsme zjistili, že pokud bychom chtěli jet, tak bychom museli platit kolik? 650 a my máme 613. Měli jsme možnost jít teďka ve 12 něco. Bohužel, tenhle vlak byl hodně drahý, který jsme si bohužel momentálně nemohli dovolit. Ne. Jdeme sehnat ještě nějakých 40 korun, 30-40 korun, aby jsme si mohli koupit ten, co jede ve 13.15, je levnější, ale je s přestupem. Nedá se nic dělat. Nerušíme. A my totiž soutěžíme s kamarádama, kdo se dřív jako dostane do Ostravy bez pomoci vlastních peněz a všechno je zdokumentovaný samozřejmě. My jsme se chtěli zeptat, jestli bys nám nechtěl pomoct, nám zbývá, kolik nám zbývá. Chybí nám 40 korun do toho, že jsme mohli dostat do Ostravy, tak jsme se chtěli zeptat, jestli bychom nějakou tu korunku od tebe nemohli dostat. Jo, to by bylo super, právě jakýkoliv drobný, úplně cokoliv, cokoliv měl být 5 korun. Dokonce budu mít 40 korun. Yes, oh my god. Takže máme 40 yes, korun. Dobře, dostaneme se do Ostravy, děkujeme moc. Děkujeme, ahoj. Tak se mějte. Okay, super, tak se jede do Ostravy. Hele, hele, taneček, 3, 2, 1, začneme doprava, 3, 2, 1, teď. Pouz. Jak to vypadalo úplně? Kamion, pojď na kamion. Tak nic no. Jak jsi žrál, vole. Ty vole, hele, máme za sebou první hodinu stopování a vůbec to nefunguje, ty vole. Třeba 200 aut tady projelo. Už mi to, já si to vezmu do ruky a zastavím. Nech, teďka jsme se vyměnili, tak ho ne. Hele, jsme domluvený, že se budeme po hoďce střídat. My jsme tady hodinu, už ty kámo. Tak hodinu. Takže tak, zas vás budeme informovat, až nikdo nezastaví. Každopádně po dvou hodinách už nás teď všechny začíná docela srát. Mega by mě zajímalo, jak jsou na tom teďka holky, protože podle toho, co jsme minule viděli, tak už mají docela vybráno. Akorát to říkáš, že už mě to taky ne, tyvi, to je hrozně dlouhý. Co napadlo kluky nebo Gabena, že bychom to mohli rozpůlit a napsat tam i ceduli Brno, protože směr tady je i Brno, tak kdyby nás to přiblížilo aspoň do Brna, tak by to bylo lepší. Takže máme 652 koruny. O 2 koruny navíc lidi, takže jdeme si teďka koupit konečně ty jízdenky a jak by řekl Luky, let's fucking go! Tak jo, s Jenny nám zbývá teda poslední ještě hodinka do odjezdu, tak nás napadlo, že jsme tady teda splnili tu první challenge. Ano, řekneme nějaký vtip někomu, random člověku a budeme počítat za splněnou challenge, kdy se ten člověk zasměje. On je těžký jako taky tady najít někoho, kdo nespěká, jsme totiž na hlaváku. Tak budeme čekat tady před tím eskalátorem a pokusíme se někoho jakoby odchytit. A co tady tohle jsem? Teďka tohle jen co jde, tady ten. Okay. Ahoj. Máš chvilku, prosím tě. Máš kolíčku? Mluvíš česky? Super, já bych tě chtěla... Otázka, můžu tě natáčet? Jestli nechceš, v pohodě. Ne, tak natáč jenom okay. Mě. Já bych tě chtěla zlepšit dneska den. A to tím, že bych tě chtěla rozesmát, jo. Tak prosím tě, poslouchej, jo. Schválně, otázka, jo. Co dělá 17 blondýnek před kinem? Já ti to řeknu, čekáš, přijde ještě jedna, protože film je přístupný až do 18. Tak doufám, že jsem ti zlepšila den a my jdeme do pohledy. Tak počkej, já bych si jenom chtěla vyjádřit k jedné věci, jakože sorry, tohle byl fakt trapný, jako úplně týpek úplně na nás kouká, jakože vtf, co po mně chcete, já mu začnu říkat Volky úplně... Volky se snaží být vtipný a my úplně... Yes! Přesně, ok, nevadí. Důležitý je, že stíháme vlak, o to tady lidi přece jde. Já ti dám rychle moje lístky, ty to rychle zkontroluj. To si děláš prkámové. Oh, bože. To jsou české dráhy, ale jako... Tam není čas, kolik jedem? Ne. Tak jdeme si za to rychle toho člověka, co tam je. Kámo, to musíme stihnout, jinak jsme v prdeli. Dobrý den. Dobrý den, prosím vás, pane, máme dotaz. Máme tyhle lístky a nevíme, jestli... To platí na váš vlak. A pak má jít ještě jeden ve 13.15 a nevíte, jestli to pojede odsaď, to vy asi nevíte, že? No, tak to tady jsou odjezdy, jo? Jo, super. Tak je to ze druhého na yes, super. Aha, no, okej. Děkuji moc krát. Ale musíme běžet, jede nám to za 3 minuty. Fakt? Jo! To Asi...
Asi k tomu ani nic říkat nepotřebujeme. Myslím, že to bylo úplně jasný. Úplně. Jeden záběr, pohodička, máme hodinku čas. Boom stream. Aaaa, nestíháme! Můžeme se zeptat? Jestli tohle ten vlak? Tady máme jet do Ostravy, ale máme tam přestup. Jo, do Prostějově, jestli je to... To jede úplně na opačnou stranu, to jede do p***na. Osobní vlak směr. Praha Smíchov, okay. Praha Radotín, Řevnice... Tak pane, pomohl byste nám s tady těmi lístkami, kam máme, prosím vás, kam máme jít. Nám to totiž teďka mělo jet v nějakých jako 13.15. Na ten, směrem na ten Smíchov. No, 3S, OK. Máme 3 minuty na to, abychom došli na další nástupiště. Takže Puchov zpoždění 5 minut. Jakože běžně jsem na zpoždění naštvaná, ale tentokrát jsme za něho mega šťastné, protože to, co jsme se teďka naběhali tady, tak jsme nenaběhali za celé video. Takže ještě jednou jsme ve vlaku a doufáme, že v tom správném. Nakonec to vyšlo a budeme pozvaný vlastně asi na nějaký snack nebo cokoliv. Čau, holky. Já se vás na něco potřebuji zeptat. Nejedete náhodou do Ostravy? Máme jídlo, máme příbory. A to musíme natočit. Počkej, oni už jsou v Ostravě, kámo. Ty vole, hele, zkoušíme druhou variantu. No prostě, řekli jsme si, že když jsme se nedostali přímo do Ostravy zatím, tak zkusíme aspoň Brno, aby se nějakou mezistanici a potom z Brna do Ostravy, takže... Let's go! Lidi, Práža, úplně, že to nevyšlo, u Gimna to taky nevyšlo, takže hezká tvářička si tady vzít do ruky. Tvářička, co to meleš, ty vole! A sadím se, že do 5 minut někdo zastaví. Jdem na to. A nikdo jde. Jedete do Ostravy. A my jsme teraz? Jo? Fakt jako fakt, že... Let's go! Let's go! Víš? Počkej, jsme v Jihlavě, měli bychom slavit, ale neslavíme, protože do Ostravy to jsou ještě 3 hodiny. Ježiši. Musíme si vyžebrat jídlo. Jako fakt. No, to takový jeden z úkolů tam. Já nevím, jaký byl úkol. No a jeden z nich je vyžebrat jídlo. Kámo, jakože věřím tomu, že 9.10. aby jsme mohli být Ostrava. Dobrý, tak jdem vyžebrat jídlo. Tak jo, pamatujete si toho průvodčího, kterého jsme tady potkali, nebo respektive, který poznal Johnny a dělal si s ní fotku, tak si... Hele, tak já jsem sdílela tu fotku, co jakože dal na stories a začali jsme se psát a teďkon jako zkusíme se ho zeptat, jestli by nás dostal k tomu strojhubce. Protože by nás docela dost zajímalo, jak to tam vypadá a když už teda máme tady někoho, kdo tady v tom vlaku pracuje, no, tak chceme zkusit zeptat a zjistit, jestli by nás třeba nemohl vzít až přímo v řidiče, protože to bylo fakt super. Tak to nepůjde, protože je to o vyhazov. Maximálně návštěva bystrovozu, kde si dáme něco k jídlu v zadní části vlaku, jinak nic moc. Počkat, zdá se mi to, nebo bychom měli splněný druhý úkol, kdyby nás v tom bistru poslal na díky. Takže píšem, jo. Zkusíme mu napsat, uvidíme, co z toho vznikne. Doufám, držte palce, ať to dopadne, protože bychom měli už splněné dva úkoly. Čekal by nás teda už jenom přestup v tom nějakým městě, už nevím jakým. Hurá, splnit potom poslední úkol v Ostravě, dostat se na stodolní, dotknout se embarga. Hele, takže nakonec to vyšlo a budeme pozvaný vlastně asi na nějaký snack nebo cokoliv. Já jsem strašně asi blízko kamery, ale to nevadí. Dobrý den. Co bych doporučil? No, vzhledem k tomu, že jste děvčata, tak něco lehkého, že jo? Hele, mě baví docela ten opečený toast. Hele, taky bych nabíhala. No tak ten toastík si můžeme poprosit. Myslím, že můžu poprosit dva. Dva? Ano, prosím. Super, děkujem. Děkuji. Tak, prosím. Děkujem pěkně. Dobrou chuť. Děkujem pěkně. Děkuji. Máme jídlo, máme příbory. A to musíme natočit. Mě by strašně zajímalo, jak jsou na tom teďka kluci. Děkujeme. Hezký den.
Kámo, tohle bylo třeba nejhorší vežebrádivé jídlo, ty jo. Ano. Řekni, co si, řekl. Až je v Praze. Až je v Praze, jo. Na ti ty hrál, když jsem zadarmo. To bylo, vole, pěkný skávání hlavno, vole. Tak pro ti hranolky. Kámo, až je v Praze, jo, zjáte. Nebo Nymburk, nebo něco takového. Ale kdyby řekl, že, kámo, kdyby jsi řekl aspoň, že až je v Praze, a pak si řekl, a jo, není to tak, ale ty mare, furt se budeš hádat. Jestli mě máte lidi rádi. No potomhle už ne, vole. Potom už nemají, vole. Potomhle už tě nikoho nezajímá. Luktuva už nikoho nezajímá, potom tohle řekl, že až je v Praze. Tak jo, hele, jsme v Jihlavě, už jsme se tady trochu prošli a cíl byl jasný. Jelikož jsme nechali ceduly Ostrava u těch holek v autě, tak jsme museli improvizovat a nemůžeme dál stopovat. To znamená, snažili jsme se tady teďka hledat nějaký ostravský značky, protože to je asi největší šance, jak bychom se mohli dostat až do Ostravy. Co máme teďka, nebo proč točíme tenhle záběr? Tak je kvůli tomu, že tady kousek před náma je jedno auto. No. A jsou tam nějaký dvě holky, vole, zase nevím, co to je. PZ-ka, no. S PZ-ka, vole, značka, sorry, vole, nemám ještě jedno auto, vole, tady. A budeme se jich zeptat, jestli nejdou náhodou do Ostravy, a kdyby jel, ty vole, by to byla výhra, protože už jsme tady, ty vole, 6 hodin, ty vole. Čau, holky. Já se vás na něco potřebuji zeptat. Nejedete náhodou do Ostravy? Máte ostravskou SPZ-ku, tak se náhodou za půl hoďky? To je v pohodě. Yes, yes, to je v pohodě. A vezmete nás do Ostravy? Tři. No. Jo, Ostrava, máš. OK, yes, yes, takže nás zvemete. Ty vole. Yes, bomba. Kurva. Tak jdem do Ostravy. Let's fucking go. Počkej, nevím, jestli jsem jako slabo, nebo jestli to je to asi dala z mostu. Okay, jak prožíváš pro zatímní jízdu? Ale zatím tady holky jako... No, jako je to dobrý. Jsme tady dali obrubník, ale jako... Jsme se ještě nehli, vole. Po 40 minutách jsme furt v Jihlavě. To byl dvakrát v servisu. Tohle bude nervák, lidi, to vám povím. Mám chtěli říct, tam bude tam jasný trošku problém, protože ten vlak, který jde do Ostravy, on má 2 hodiny zpoždění. Ten vlak ještě neodjel z Vídně dnes. Každopádně tam jezdí rychlíky teď na nic do Olomouce, tam jezdí ale regiojet na rychlíkách, ale v tom regiojetu vám neplatí ta naše jízdenka. No jasně. Takže máme na výběr, buď to 2 hodiny čekáme, nebo musíme se vyžebrat. Ještě můžete, nebo můžete jet za hodinu dalším naším vlakem, co jde od Prahy vlastně, ten jde hodinu po nás, jo, jakoby do Ostravy a pak dál do Varšavy. Ale tady ten vlak z té Vídně, ten má 2 hodiny zpoždění, ten pojede až někdy prostě za 2 hodiny nejdřív. Mm-hmm. Děkujeme moc za společnost. Jo, na Moravě a je to tady. Akurát máme problém, který už jste slyšeli ve vlaku a my s Gianni se teďka nad tím musíme trošičku zamyslet a vymyslet nějakou strategii, protože kluci jsou nám v patách, jedou autem a my prostě potřebujeme vyhrát, že jo? My takže... jsme víceméně jako na stejně teď, no. Yes, takže jdem si asi sednout a promyslet to. Yes. Tak jo, miláčci, my se vám zpátky hlásíme, vylezli jsme teďka právě z nádraží, tady je v Moravě, ne, v hranici na Moravě. A teďka právě jakoby máme ty 3 alternativy, co nám průvodčí říkali, a ta nejrychlejší by byla, kdyby jsme jeli teďka regiojetem. Bohužel regiojet by pro nás znamenal, že bychom teďka museli znova řešit peníze. Každou chvíli bude pršet, protože už jakoby trochu poprchává. Plus se nám stala taková menší nehoda, nebo respektive Gianni. Já jsem byla prostě v takovém afektu radosti, že nás pozvali na jídlo, že jsem si nevšimla, že v tom toastu je sýr. A já prostě jako já si někdy dám mléčné výrobky s tím, že mám s sebou vždycky prášky. Ale já ji nemám s sebou teď. Takže mi není úplně nejlíp. Teď jsme se rozhodli, že tu hodinku nakonec počkáme, Gianni si v klidu bude moct odpočinout a kdyby se nahoru dělo něco zajímavého, tak se vám určitě budeme hlásit. OK, tak fajn. Takže díky bohu za ty dary, sedíme ve vlaku číslo 2 a teď už bychom měli jet přímo směr Ostrava. Teďka už by nám měla trvat cesta jenom 40 minut a měli bychom být v Ostravě. Pak už naším cílem bude jenom si nějak jakoby zajistit cestu na Stodolní, případně jít pěšky, když se nám nebude chtít jakoby zase řešit peníze. Až... Do Prahy? Ne, do na Stodolní, protože my máme potom ve finále sraz na tý Stodolní. A
Hele miláčci, jsme teda v Ostravě, jsme na nádraží, vylezli jsme teďka ven a teďka se teda potřebujeme dopravit na tu Stodolní. Bavili jsme se o různých variantách, nakonec jsme se rozhodli, teď nejdeme příkladem, ale prostě půjdeme na černo, protože tady jakoby se nám ty peníze prostě už jakoby řešit prostě nějak úplně nechcou, žádný nám bohužel nezbyly, takže řekněme, že jsme prostě zvolili tu nejjednodušší možnou variantu, takže držte nám palce, ať se to nějakým způsobem nepodělá a my jdeme najít nějakou tramvaj, trolejbus nebo cokoliv prostě a pokusíme se dostat na Stodol. Takže diminetu. Máme jak moc velký štěstí musíš mít. Tamo, v 10 tam jsme a v 10 má přestat přijet. Let's fucking go. Jsme na špatnou stranu, mezi tím začalo tady tohle crazy počasí a my se potřebujeme dostat někam úplně jinam, takže pojedeme dalších 30 minut. Ale v tomhle dešti musíme prostě čekat. Tohle je úplný extrém a já přísahám, že se bojím. Za to ty vole. Teď už snadit nepotřebujeme, poslední jedna jediná zastávka, prostě tady na tom se už nedá snad nic pokazit. Takže nastupujeme, vystupujeme a jdeme najít embargo. Nesedávej kámo, radši budeme okay, stát. Okej, dává smysl. Jakože my už jsme asi v nějaké takové fázi, že my už to ani nešilíme. My prostě třikrát jsme museli prostě přesedat, pokaždé jsme prostě vystoupili špatně, ale my už jsme v takové fázi, že... Tak jo děcka, každopádně jsme rádi, když to tak ani nevypadá, protože jsme totálně vyčerpané, ale to jsme konečně v Ostravě, jsme na Stodolní, stalo nás to strašně moc sil a teď už jdeme najít konečně to embargo. Počkej, oni už jsou v Ostravě, kámo. Oni jsou v Ostravě, ale než se dostanou se. Jako to jo, no, ale co když v Ostravě a myslí třeba u embarga. Kámo, jak to stihli? Nevím, já to nechápu. Embargo? Je to hra! Yes! Jsme tu. Poslední úkol splněn, jsme na místě činu. A jsme první. A přesně tak, doufáme v to. Jsme před embargem, zlato! Vůbec, kecáte. Nekecáme, máme to hotový, všechny challenge jsme splnili a už jenom tady stojíme a čekáme na vás. No, tak my tam budeme třeba i za 3 hodiny. Cože? Ale stejně vyhrajeme. Co? Máme tajný trup, jsme zjistili po cestě. Ale nebudeme vám ho říkat. Jdeme někam do lesa na houby. Jdeme na houby asi, no. Ztratili tady, ty vole. Na mě! Došel jako druhý. Kdo tady my, došel my jako víme, druhý? Že jste cheatovali, takže nemusíte hrát nic. Cheatovali, bohužel. Chodíš na mena, vole. Kupa. Tak, a kde se ti dotknu toho posraného embarga, nebo jak je to s váma? Cli, vole, to. Tak jo, tak teď se dotkne. Teď si dotkněte to... No počkejte, to není embargo, vole. Hey. Takže, aby vám bylo úplně jasno, co se děje. Takže druhý tým, který vyhrál jako první, odnáší ten první tým, no, embargo, který je by the way, tady doprava. Tady tady doprava. Oni ani vlastně neví kam jdou, takže já jim ukazuju, kde je vlastně cíl, takže jakože sorry, je úplně jasný, kdo vyhrál. No, konečně, vole. Vyhráli jsme. Vy jste vyhráli. Yes, je to tam, Vin. Musím jenom říct, že my jsme hráli čestně, ne jak holky. Holky si půjčili peníze od Lery, což se nesmělo, protože to byla kamarádka a známá. A půjčili si 200, že? Takže jsme prakticky vyhráli my s klukama. Podle nás jsme vyhráli my, protože vyhráli. Holky použili nečestnou taktiku. Ale nebudem tady na vás tlačit a necháme to vás rozhodnout. Takže můžete do komentářů napsat, jestli si myslíte, nebo jestli podporujete ty, co podvádějí a berou si 2 kg, anebo jestli podporujete... 10 hodin čistého času. Je to tak. No kámo, to víc možná, to jo, s těma přestupama to, tak. To prostě bylo brutální. Úplně šílený, my jsme lidi, my jsme trpěli. Je to tak, my jsme trpěli jako dost, jako velmi. Holky si to prostě užili lážo plážo. Ale zhodnojte vy do komentářů, tým holky, tým kluci, kdo podle vás vyhrál. Dejte like, odběr, sledujte nás všechny na Instagramu, mějte se rádi a mějte se přesně tak, jak chcete. Čus!
To je můj celodenní mood po včerejším natáčení, prosím pěkně.